Yo. Vítejte u nového videjka. A dneska u nového Brawl Stars videa jsem si koupil nový skin na Mac, protože tam byla taková ta jarní sleva, jo, normálně epický skin za 39, myslím, takže to se strašně vyplatí, takže to jsem nemohl odmítnout. No progresu tady opět v Brawl Passu, že jo. Máme tady Star Drop, jdeme si ho vzít, oh epic, dobrý, a tam je co? O, pina gré, dobrý, a blínky, ok. Rozečekajte brzy video, kde si zahraju s tím novým, s těma novýma skinama na baze. A je tady Big Game, tu jsem dlouho neviděl ve hře. Nebudu lhát, tu jsem dlouho neviděl ve hře, takže tu si rozjedáme. A dneska nám to bude aj pasovat k našemu brawlerovi, protože jak jsem si koupil ten skin na Mac, jo, to mně přijde nejlepší skin na Mac, prostě Monster Truck Mac, ale prostě ona jezdí v tom autě místo toho robota, to je tak pěkný. No, dneska se nám to hodí i na tenhle mod, kde máme Megozu, za tu jsem, ne, že ne, moc nehrál, ale nějaký ten 20. rančík by to mohl být. Kde je? Halo? Je legendárka, takže někde by tady měla být, jo, tady, dobrý. A to je fakt nejlepší skin asi na Mac, protože, kamo, dívejte se, jak za ní je to auto, to je hodně cool. Jakože sama o sobě ten design takhle, prostě jak člověk to, ale prostě ona jezdí v tom Monster Trucku, to je úžasný. Já vím, že tenhle skin už je dlouho ve hře, ale proč si to nekoupit? Oh, tuhle mapu v Big Game jsem ještě nikdy neviděl a taky jsem nikdy neviděl Big Game v Brawl Stars, takže to je super, že je tady zase zpět. A jak jezdí, ne, v tom Monster Truck. Jak za ní jsou ty stopy těch kol? To je strašně pěkný. Prostě jak ona jezdí v tom autě, wow. Kamo, tohle? No ale proti nám jde poko, což nebude vůbec příjemný, protože se healuje a dává tunu damage. Takže to není dobrý, to vůbec není dobrý. A ten skin, wow, ten skin je úžasný. Čekám na toho poka tady, pojď sem, poky ne. Tak smáš, dobrý. Ne. Tak, krása. No, ještě hitneme. O, škoda. Ten poko nám furt dává damage. Kamo, to je šílený. No a teď mě zničila i ten, tu ultimátku, takže jsem aj slabší. A kamo, já jsem si myslel, protože jsem si myslel, že jsem teď ten douk. OK, tak to bylo docela šílený. Ale wow, ten skin na tu Mac, to je opravdu pěkný, jak jezdí v tom autě. Musím tomu dát 8 z 10. A myslím si, že na epický skin je to hodně dobrý, a let's go. Co si myslel ten poko? Že tady bude hackovat, healovat? Ne. OK, máme tady 100 tokenů. Pamatuju si, vždycky za výhru to dalo 200, ne? Nebo pořád 100? Protože mi přijde, že to dávalo víc. OK, nice. Trochu jsme na konci Brawl Passu, jo. Den, kdy uvidíte tohle videjko, tak probably bude nová sezóna, ale já jsem schválně tuhle sezónu neodehrával to, protože stejně bych musel čekat, než skončí ta sezóna. A aspoň mám ještě co grindit. Ano, mohl bych si tady grindit Stardrop, a 16 se za Stardrop je šílený. Jako to mě řekněte, kdo by si koupil, nebo do 1600 expů za jeden Star Drop, což může být i rare, je šílený.
Dneska je tam i Island Invasion, což je dobrý na Corneliuse Bulašery, ale to si s Megazou dávat určitě nebudu. Hle, máme tady Duo Showdown Candidates of the Day. Pojďme se podívat, co za šílený mapy tam potkáme dneska s naším dovým skinem. Kamo, 8 z 10 podle mě, protože je to šílený, jak tenhle skin je pěkný. Mně se nejvíc na tom skinu líbí, že ta Megoza celá prostě jezdí v tom autě. Jako to je fakt jako šílený. A jí se aj hýbají kola, kam střílí. Nebo ten vršek, chápete? Prostě ona, wow! Kamo, teď se tady, kamo, hodnotím skin a ne, dívám se, kam jde Sprout. Wow. A co to střílí? To jsou nějaký, jak prostě, náboje. O ne. Ne, kamo. Co ta Jackie dělala? Proč tam stojí? Aha. Proč tam stála ta Jackina? Může mi to někdo vysvětlit? Nice. A sedmičkový mort. No. To není dobrý, hele. Takže to tady zkusíme utancovat. No a já jsem dead, že jo. A mně se líbí, jak je naštvaná normálně. Jak si dá ten klobou přes tu hlavu, to je dobrý. A dneska si radši zůstanu u té Big Game, protože tady nejsou dobrý mapy na Mac. Kdyby tam byla taková ještě lepší mapa v Showdownu, tak bych si to dal s tou Megozou, ale Island Invasion není vůbec dobrá mapa na Mac. Možná bych musel být na prostředku a tam by mohli být zase jiní brawleri. Proč ta Jessina nehraje? Nechápu, ale nevadí. OK, 8-bitos. 8-bitos, 8-bitos, 8-bitos. Kamo, on se vážně vzdává. Lol. Dobrý. On se vážně vzdává. Lol. Teď už ne, ale normálně on stál na místě. Nám dával free win, takže díky tomu, že stál na místě, tak nám jednoduše dal free win. Jak se snaží střílet, ne? Lol. Oh no, ale potřebuji ultimátku, toto není dobrý. Toto není dobrý. Ne, kamo, zrušila se mi ta ultimátka, protože já jsem měl ultimátku. A ne, dobrý, já jsem se vlastně spavnul v té ultimátce. Nevadí, mezi tím, co to tady obkecávám, už to vyhráli, OK. Ale za chvilku máme splněný pas, což je hodně dobrý. Takže, jo, jestli chcete, klidně napište, kdy jste splnili tenhle Brawl Pass vy, protože to si schválně dával na čas, protože jinak bych musel čekat do nové sezony. Wow. Já jsem Big Boss? Kámo, já jsem Big Boss? Ne, for real. Kámo, jak ta Mac je velká, ne? What the? Kámo, to je Bůh nebo co? Kámo, ta Mac je větší než ty zdi? What? Kámo, to je super. Aha, a teď jsem dead. Počkej, ale... Wow, to je nějaký hack? Protože já mám... OK. Krása. Já potřebuju ultimátku, ale... Už není dobrý. No, tak, ne! Mě vždycky zničil tu ultimátku. To není dobrý. No a já zemřu, protože ta Mac není dobrý jako Big Boss. OK. No. Kámo, milion lidí kolem mě, než já je všichni zničím. No nic, tohle by bylo všechno z dnešního takového obkecávacího videjka. Podle mě ten skin je opravdu pěkný. A já si, OK, ta animace prohrávací, jak to kopne a dá si ten klobouk přes hlavu, ne? OK. Máme tady 500 tokenů, takže to nám dá free tier v Brawl Passu. Vše nice. Tier 48, co jsou samý kojníky a skin, OK. No, hrozně budu hrát s těma
třema skinama. Možná v příštím videjku uvidíme, jak to stihnu. No nic, tohle by bylo všechno z dnešního videjka. Tohle je velmi pěkný skin a doporučuju si ho taky koupit, protože je podle mě hodně cool. A na konec videa si tady dáme hele, gadget charge a ještě oh my gosh, teď jsem zapomněl na velmi důležitou věc, protože já bych si chtěl koupit hypercharge, jo. Chtěl bych si koupit hypercharge, o co jsem mluvil v jednom videu. A to je teda hypercharge na Jessie, protože tady máme takový krásný mytický skin. A když mám těch 7000 coinů, tak si ho tam jdeme takhle plesknout. Nice, krapy, 2-0, let's go. A ještě nám nějaký zbyly, což je super, takže tady dáme třeba... možná si tady dáme, ale si tady damage, možná. No nic, to bylo všechno z dnešního videjka, tak se zatím mějte a u dalšího videjka čau.